František Alexandr Elstner Saharou a pralesem Část desátá Bílý kouzelník a vzpomínky na domov Na rozlehlém náměstí nás zastavil evropský obchodník. Ukazuje krámek, v kterém prodával před válkou české boty. Bere nás do autodílny kolem odborné školy pro černou mládež. Hoši se to učí různým řemeslům. Spájejí, vrtají, brousí, stojí u soustruhů. V druhé dílně pracují budoucí truhláři, v třetí krejčí a okus dál vysvětluje černý učitel práci čtyřdobého motoru. Dílně nás uvítali dost nevesele. Mají tady poslední zbytek kyslíku. Když se spotřebuje, jsou v koncích. Pak se bílý mistr usmířil a jde ke svařovací soupravě. Zběhly se černí dělníci a napětě sledují jeho pohyby. Čekají, až vyšlehne modrobílý plamen, který žere železo. Žere železo. Nevím, jestli to zavaříme, podívejte se na takoměr, upozuje francouz. Renda nabízí, že si to svaří sám. To nemůžete, vysvětluje mistr. Když jsem přivezli autogen, chodili se na něj černoši dívat jako na nějaké strašné kouzlo. Seděli mi tady na dvoře nekonečné hodiny, aby viděli můj zázračný oheň. I moji lidé věří, že ty bomby s kyslíkem a s acetylétem, acetylénem poslouchají pouze mne. Tak jim nekazte tu radost. Až nám výjdou ze školy první mechanikové, ztratí moje kouzlo cenu. Také v Niamey má středisko Transaharská společnost jednoduchou stavbu s terasou. A říkají tomu pišně hotel. Uvítal nás příjemný správce a jeho přítel. Jak dlouho tu s námi budete? Ptají se. Když nám vydá Transaharská ze svých zásob benzín, vyjedeme časně ráno, odpovídám. Sklamaně se na sebe podívali. Přemluvím zprávce, aby vám benzín dal. Nedal! Musíte tu zůstat aspoň týden. Jsme tak sami, vy ani nevíte, čím je pro nás návštěva z Evropy. Nekazte nám radost. Přijeli jsem tři důstojníci generálního štábu, chtějí vás vidět. Večer se tu sejde velká společnost, všichni francouzi z okolí. Slyšeli o vás denně v rádiu. Jsme dobře zásobeni, včera přijel kamion, sneseme vám všechno, co tu máme. Máte nějaké přání? Máme, odpovídá moje žena. Mohli se nám to vyprat prádlo, než se vrátíme od rovníku? Vyprat prádlo? Nech se rozumět hoteliér. Ano. Za tři dny dojedeme na Guinejský záliv. Pak se budeme rychle vracet a za dva dny jsme zpátky v Niamey. Nechala bych tady naše špinavé košile a vezmeme si to na zpáteční cestě. To už si k nám sedli ke stolu důstojníci a jejich velitel, major, chvíli mlčel. Pak se zvolna rozhovořil. Viděl jsem v životě už mnoho věcí, povídá. Ale aby jel někdo od Nigeru k rovníku a mezi tím si nechal v Nijamej vyprat prádlo, to jsem ještě neslyšel. Víte vůbec, jak je tam daleko? Asi 1200 kilometrů tam a 1200 zpátky, majore, odpovídám. To je dohromady 2400 kilometrů. To přece naše košile mezi tím uschnou. No to určitě uschnou, kývá hlavou. Prosím vás, pojďte si s námi připít a povídejte nám o své vlasti. Znám totiž Prahu. Byl jsem tam kdysi služebně. Znám barokní stavby, Karlov most, starou radnici, kostely a to veliké náměstí, jak se to jenom jmenuje, Václavské. Ano, ano, teď tam u vás asi paná sníh. Žijete v krásné a zdravé zemi, ale vůbec neznáte cesty dolů k moři. Na Bamberské, Paraku a Savé. Jste blázni, dokonalí blázni. Obdivuji se vám a vím přitom, co vás tak rychle žene. A co, majore? Vy víte, že se vrátíte zpátky, dodal zamišleně. Sjíždějí se další vozy a vystupují zaprášení hosté. Až do půlnoci jsme museli zpívat české, moravské a slovenské písně. A pak se ptám zprávce hotelu, co jsme dlužní. Nic, odpověděl. Zaplatíte nám, až se vrátíte. A co, když zatím utratíme všechny peníze? No tak vám pomůžeme dál, vy, ta, vy nám za to stojíte. Usínáme v dusném vzduchu, pod jemnými sítěmi. Zvenčí zněl až do rána zpěv, ale to už jsme neslyšeli. Gazely a žirafy Časně ráno nám vydali 200 litrů benzínu. Ještě nás upozornili, že kde pod doslo hoří strep. Vyšli černí lovci a zapálili trávu, aby vyhnali slony. Projíždíme dusným krajem do Birny en -Guré. Je tu takové množství zvěře, že mne to na chvíli svedlo. Zajel jsem do volné stepy. Malé hloučky gazel poplašeně prchají před podivným zvířetem, které se za, žili, za nimi žene. Ale je rychlejší. Nedalo by to mnoho práce, kdybychom chtěli některou laň uštvat. Co to děláš? Podívej se, jak jsou něžné a krásné, zlobí se Anči. Brzdím. Vracíme se tam, kam patříme. Na pistu. René pátrá po okolí daleko dalekohledem. V dálce ve vysoké trávě spatřil žirafy. Pasou se ve směšném postoji. Rozkročeny, malé hlavy na dlouhém krku mají mezi předníma nohama. Už se musí objevit Birny en Kuré a do Dosa je to potom jenom 30 kilometrů. Severní step se ztrácí v bujné zeleně lesů a také vesničky, kolem kterých projíždíme, jsou úpravnější, bohatší a také veselejší. Lidé běží k pistě, ale než se přiblíží, mizíme jim sočí. Renda Rendamně by a za chvilku má smůlu. Minor se klopí na hlinité hrázi, jede chvíli jen po levých kolech, ale pak dostal rozum a narovnal se. Sedíme v křoví, jen se nám trochu kol, třesou kolena. Praskla pneumatika, vysvětluje řidič. Nebyla to pneumatika. Utrhla se cesta, jako včera. Trochu mě tísní starosti, kolikrát ještě takhle unikneme o vlas, až se budeme vracet na vysoký průměr do Alžíru. Míjíme Birny en Guré. Za půl hodiny se přiblížilo úpravné městečko Doso. i mangovníků běží kolem přízemních domků na náměstí a k poště a pak už jen slaměné chýše a rozcestí. Na bílé zdi čteme. Birny en Kony 283 km, Marady 545 km, Zinder 765 km, En Guimi 1370 km. Lákavá jména. Škoda, že nemáme dost času a peněz. Obracíme se k dlouhé prošezdi namířené k jeho východu. Gaia 165 km, Kandy 260 km, Paraku 490 km, Savé 706 km, Kotonu 996 km. Kotonu na pobřeží od roku, To je náš cíl. Malý přístav, vzdálený asi 50 km od Porto Novo, hlavního střediska Rahomeje. Věříš tomu, že je z Doso k moři jenom 996 kilometrů? Pochybuje Renda právem. Tady se nesmí dívat na vzdálenosti tak přísně jako v Evropě. Na, vzdejš, na všech zdejších mapách je upozorněný, že jsou počítány kilometry jenom přibližně. Ale čím rychleji jedeš, tím jsou kratší a jich méně. Tak jeď. Lov na perličku. Kdybychom teď zaří, zamířili přímo na východ, uvidíme za dva dny Čatské jezero. Naše pisa se stáčí o k jihu, k přívozu v Gája. Když nás nic nezdrží, jsme tam do večera a převážet prý budou až zítra ráno. Máme dost času, abychom si prohlédli horkou krajinu. Pista je dobrá a vynese mezi zalesněnými kopci. Potkáváme slaměné vesničky, ale ve větších osadách už bydlí lidé v pevnějších a prostornějších stavbách. Střechy jsou právě tak lomeny jako někde v české vesnici, kryté došky, šindelem a někdy také plechem. Jen příroda kolem je jiná a nesmírné vedro dusí každý rychlejší pohyb. Projíždíme osadou Savangary a Anči uvazuje, co nám dá k večeři. Zastřelte si něco, máte přece pistoli, povídá. Dobrá, zastav, snad něco ulovíme. Už houfují ptáci, důkladní ptáci. Zdejší divoké perličky jsou velké jako naše krůty. Sedni si k volantu. Až uvidíš na pistě hesto perliček, hejno perliček, vypni motora dojed k němu, žádám a odjišťuji zbraň. Blížíme se ke skupince pěkných, vykrmených ptáků. Stůj, šeptám. Pak třeskla rána. Ptáci se poplašeně zdvihli a poraněná perlička chce vzlédnout. Nemůže. Zaběhla do neprostupné houštiny. Je to škoda. Tam se hned nedostaneme. V noci tam roztrhá nějaká šelma. Našli jsme si malou mítinu. Anči se brala trochu dříví, zapálíme oheň. Řežu tenké třísky, ale pak rychle odhazují lovecký nůž. Hejno, perliček. A letí přímo k nám. Druhý výstřel. Jedna spadla na cestu. Není to tak snadné uvařit čerstvě zastřeleného ptáka. Ančišku bepeří peří a upozorňuje, že tak asi za hodinu bude polévka a tvrdé maso si dovaříme až v noci v gája. Trochu rýže, kus cibule, sůl a pepř. Sedíme nad ohněm, jako bychom neměli nic jiného na práci. Útěk z plamenů. Setměno se. Pista pokrešuje k jího východu a chvíle mi sevřou neprostupné houštiny. Nad nimi někdy zasvítí zář ohně. Pod stromy a pod palmami. Pozorujeme starostlivě oblohu za nízkým návrším. Vidíte ty přívaly dýmu, ukazuje Anší. Hoří tam lesy, oheň se šíří, odřízne nám spojení k Nigeru. Někde tam letí požár právě v našem směru. Sotma se vyjeli na rovinu, vidíme divokou spoustu. Dva kilometry před námi už chytá podrost. Z bílého kouře šlehají první plameny a zachvacují křoviny a stromy. Co teď? Vystupujeme z vozu. Nezášejte motor, dobře radí Andula. Kdyby se obrátil, víte, jsme v tom. Vezeme 200 litrů benzínu a filmový negativ, vyletěli bychom do povětří. Třeba není oheň tak hluboký, zajedu ještě blíž a počkáme, až se uklidní vítr, a pak rychle projedeme. Na pistě budou hořící větve a kameny, spálíme pneumatiky. Já to přece jenom zkusím. Kouř štípe do očí. Je to příšerné divadlo. Palmám hoří koruny a stojí pod plameny jako černé sloupy. Dusíme se, kašleme. Nedá se nic dělat, musíme se vrátit. Minor je zase v bezpečí mimo prout větru. Jdeme se podívat k pásmu plamenů pěšky. Hučí a praskají balí sedím. Podívejte se, ptáci a oba hoří, vykřikla zděšení ančí. Vysoko do mračna kouře vyletěly dva temné body a rychle klesají do ohně. Sameček má dlouhá ocasní pera. Jsou to nektariny hoří jim peří ale znovu vzlétli zoufale křičí a pak padají k sem. Mají tam asi hnízdo a mladé, nechtějí je opustit, šeptárené. René. <kly> Teď se nám oči zalily se zemi. Ne z kouře a z ohně, ale z nesmírné lítosti. Samečkovi už uhořily dlouhé vlajky per. Ještě obletěl s ptačí mámou schořelou palmu a pak spolu zapadli oba do plamenů. K dětem. Asi za hodinu požár přešel k jeho západu do nigerijských močálů. Tam zeka zastaví jeho další cestu. René utáhl plachtu nad nosičem zavazadel a polil ji vodou, aby neprohořela. Ve vzduchu se točíroje roje jisker, jak padají další kmeny schořelých stromů. Poletují oharky. Zavíráme okna, abychom nenazbírali kouř. Jak jen je možné, rychle letím vpřed a chvíle mi ani nevidím na cestu. Na zemi ještě hoří větve, gumy drtí horký popel. Pak se vyjasnilo. Zase vidíme hvězdy a nebe. Nabíráme do plic čistý noční vzduch a cítíme v něm vůni bažin. Za čtvrt hodiny vjíždíme do Gája a hledáme tábořiště. Otevřel nám rozespalý Černoch. Nese petrolejovou lampu a ukazuje temnou hlinou komůrku. Zde se můžete vyspat. Nemluví francouzsky, na všechno jen odpovídá oui, a nebo Non, tedy ano nebo ne. Anči slibuje, že stane před východem slunce a dovaří perličku. Teď jsme příliš unaveni a také trochu poděšení útěkem z plamenu. Přívoz? Nikde. Krátce po východu slunce brzdí minor u řeky. Niger je tu široký asi půl kilometru a valí se rychle mezi ostrovy. Vysoké vlny trhají zelené břehy a nesou, co cestou vzali. Vrákosí pokřikují ptáci. Na protějším břehu je Dahomey, ale po přívozu ani stopy. Je tam jen zakotven přívozní prám. Slaměné chýče, rozložené za řekou, to je vesnice Malenville. Tam bychom snad sehnali zprávce přívozu nebo nějaké lidi, kteří by nám pomohli, ale dělí nás nigerský beletok. Musíme čekat. Andula se prochází na pobřežním náspu a teď najednou zavolala. Hoši, chcete něco na hraní? Pojďte sem, rychle! V bahně sedí tři docela malí krokodýlové, sotva půl metru dlouzí. Dejte si pozor, povídá René, asi je tady nechala maminka, aby za ní počkali. Kdyby se vrátila, ukousne vám nohu. Pojďte radši k vozu. Po půl desáté přijel nákladní automobil naložený lidmi a zbožím a řízený bílým řidičem. Ten říká, že naproti v Malenville žijí dva francouzi z paroplavební zprávy. Převezli by nás jen kdyby o nás věděli. Černí cestující se zatím utábořili pod hrází. Matky umily děti a natřily je olejem, jak se to tady dělá, a dva muži z Gája nám pomáhají při opravě pneumatiky. Přišli rybáři. Na konci dlouhých oštěpů mají ostré nože. Chodí kolem břehu, hledají zbloudilé ryby. Dřív se tu převáželo pravidelně. Je to jediné spojení dvou velkých francouzských kolonií. Ale teď je stávka. Ve Francii, v Africe, všude. Černí dělníci žádají vyšší mzdy. Je to jediná cesta, jak by se se dostal do Malenbylu, rozpovídal se bílý majitel kamionu. Tady na břehu leží piroga. Převeslujte Niger, ukažte francouzům svoje papíry a doporučení francouzské vlády. Spustí motory a převezou vás. Dívám se na úzkou, dlouhou lodici. Je to velmi vratké pavidlo, a vlny si s ním budou hrát jako se stéblem slámy. Je to nebezpečné pustit se v pyroze na protější břeh, ptám se. Kdyby to nebylo nebezpečné, tak bych se tam přepravil sám, odpovídá francouz. V řece je mnoho krokodýlů a neznám zdejší proudy. A nepřevezli by, vás, by nás vaši cestující? Ti se bojí. Zeptejte se jednoho z těch rybářů. Třeba tam je toho dětka co so štěpem. Děda je hluchý, ale pochopil moje přání. Vystečil pyrok z bahna, sedl si na zadní špici, podal mi druhé pádlo a jako šipka letíme do proudu. Ančí a René se dívají napětě za námi. Rybář obratně stáčí pyrogu do tišiny mezi ostrovem a pobřežím. Jsme v polovině cesty, lije se z nás pod, pereme se zvanem. Ještě 200 metrů, 100, ale proti proudu. Mizíme v pobřežním rákosí a za chvíli se brodíme v bahně. Do Malenmnu se zdálo z protějšího břehu tak blízko. Teď vidím, že tam budu šlapat dobrou hodinu a v poledním vedru. Přístav u řeky Soty Na tržišti v Malenvilu vysvětlují černým lidem, že hledám dva bělochy pány přívozního prámu. Nikdo mi nerozumí, ale Evropana vždycky pošlou k Evropanům. Ukazují na křivé telegrafní tyče, které nesou drát do malého přístavu na řece Sotě. Nesnesitelné horko mi bere vzduch z plic. Nohy se mi pletou únavou. Moji milí na protějším břehu sice viděli, že mě nesežal krokodýl, ale teď je jim asi divné, proč se nevracím. Dráty skončily u budovy obchodního skladiště. Na dvoře stojí poštovní kamion, v zálivu se kolebá prastarý lopatkový parníček s plochým dnem rezavý a pustne. Ze skladiště vyšel muž v širokém slavněném klobouku a poškával se na bradě. Dívá se, jak si to k němu šlapu v sudánských sandálech a v promočené košili. Co tady hledáte? Ptá se nedůvěřivě. Kdo jste? Vede mě pak do dusné kanceláře, kde sedí u stolu jeho druh. Čtou listinu, že jedeme francouzskou Afrikou pod ochranu vlády. Tak to vás vítáme v Dahomeji, zaradovali se. Slyšeli jsme o vás v rádiu. Čím vám můžeme pomoci? A kde máte paní, syna a vůz? vysvětlují, že čekáme od východu slunce na přívoz. To není dobře, že jsou v tom vedru u řeky. Pojďte, dojedeme pro ně a musíte přijmout naše pozvání k obědu. Vracíme se v kamionu k Nigeru. Dědek rybář ještě čeká u pyrogy. Nevbojte se, nezvrhne vás. Je to starý zkušený člověk z Gája a ještě k tomu hluchý. To jsou nejspolehlivější ve staři. Paní a synci sednou na dno, aby mu pomůžete veslovat. A za hodinu na Trvalo to skutečně hodinu, než jsem dopravil zbytek své rodiny ke kamionu a oba francouzi si vezou zácné hosty k obytnému domku u řeky Soty. Na schodech sedí černý chlapík a podává nám přátelsky ruku. Dobře hovoří francouzsky. To je náš kuchař, vysvětluje zprávce, ale teď nevaří, nesmí, je stávka. Druhý francouz vaří polévku, opeká řízek, chystá kořeninou máčku, omáčku, smaží batáty, tedy sladké brambory. Francouzi vypravují, že tu žijí jako na poušti. Rodiny mají v Niamey a tam je tak daleko. Už neviděli ženu a děti dva měsíce. Paroplava byla zastavena. U moře na Zlatém pobřeží hynou obrovské zásoby kaká napadené škůdci. Šíří se nakažlivé nemoci. Dělníci z plantáží opustili práci Vrátili se do vesnic a vyjídají zásoby. Žádají zvýšení platů a mest. Podnikatele nechtějí ustoupit. Zdejší kuchař nevaří, ale přijde si každý den pro zbytky jídla. Má v Malenvillu ženy a děti. Převezete nás? Obracím směr hovoru k dalším kilometrům. Ano, ale až bude chladněji. Vlečný šun má dva těžké motory po 240 koních. Teď bychom je nenatočili, neměli bychom na to dost cíly. Přijel jsem včera ze Savé s poštou. Uvidíte, jaká je to hrozná únava. Za celý den jsem snědl jen kus masa opečeného na motoru. Vy si pečete na motoru maso? To se tady tak dělá. Přivážeme řízek drátem na výfukovou přírubu a za chvíli se propeče. Motory nám tu žhavějí do červena. Každou chvíli musíte zastavit a dolevat do chladiče. Když se chcete vracet od moře zpátky, pojedeme z pobřeží až jsem k vám bez zastávky. Čekejte nás za pět dní 12. prosince. Připravte prosím přívoz, nesmíme ztrácet ani minutu. Podívali se nedůvěřivě jeden po druhém. Po světé hodině odpolední vyletěl z lodních motorů černý kouš zprávce špinavý a promaštěný olejem, stočil železné kormidlo a jeho přítel stojí pod palubou vlečného člunu. Maže otevřená ložiska a vyběhané řetězy. Prám klouže na protější břeh. Pak najel kamion, za ním minor a vracíme se do Dahomeje. Bananasy. Teď musíme zapisovat přesně všechny změny pisty, kilometry a čas. Kromě Sahary je to nejtěžší úsek cesty. Chci mít přehled pro jízdu zpátky. Kdyby to šlo tak, jako tady, vytvoříme světový rekord. Žádám Anči, kde si za Angora debů. To už jsme ujeli od přívozu asi 100 kilometrů dobrou, nedávno upravenou silnicí. Ještě 30 kilometrů a objeví se Kandy. Brzdím na okamžiku vesnice u stromu tak objemného, že má v obvodu dobrých 10 metrů. Muž v bílé říze, přehozené na ebenově černých bedrech, vítá bílé cizince. Pak přišli druzí ze vsi a nabízejí nám vejce, mléko, ovoce. Ochotně mění svoje zboží za zápalky, sůl, skleněné ozdoby a muž v říze přijal s velikou radostí balíček cigaret. Roučíme se a moje žena pozoruje poslední políčka za vesničkou. Zvědavě pokukuje po keřích a po stromech. Pak se zadumala a vyrechla touže mě. Hoši, já už se tolik těším na bananasy. Bananasy? Co to je? Podívil se Renda. Zarasila se, ale hned se brání. No to jsou banány a ananasy dohromady. To je... Když se na to myslí najednou, tak se to rychle řekne. Ale já už se nemohu dočkat. Kdy porostou? Okolo silnice, zítra ráno. Zde nejsou ananasy a banány vzácné. Tady by lidé zase dali nevím co za koš našich jablek nebo třešní. Další osada spořádaná, čistá. Prostorné chaty se špičatými střechami sedí v kruhu pod obrovskými stromy náselníky, platany a mahagony. K vozu přiběhly děti, už ne tak vyhublé a smutné jako nad Nigerem. Mají tu dost vitaminů, ovoce a zeleninu, olej, mléko a máslo. Jenom cesta se zhoršila. Je prosekána v bujných houštinách. Z nitých okrajů vybíhají kořeny stromů. Brzdy prudce skřípou, když je nebezpečí nárazu. Objíždíme díry vymleté deštěm. V jižní dahomy ještě prší. Vlhké období tam trvá od počátku května do prvních dnů ledna. Nikde v Africe neprší tak dlouho jako tady. Kde budeme dneska spát? Za chvíli je noc? Bembereké. Už jsme projeli Kandy a Gogonu. S kilometry tuška poskakuje v poznámkovém bloku a sčítá v zálenosti. 620 až k moři. René, probud se, vykřikla vítězně Andula. Ještě den a uvidíme moře. Kde je moře? Vyletěl. No, jedno bylo v Alžíru a druhé uvidíme zítra v noci na pobřeží od roku. Minor dojede napříč Afrikou od moře k moři, od středozemního k Atlantickému oceánu. Zamyslili se. Dva válečky šumí pásmem nízkých pralesů před několika dny ještě hučeli pouštěmi. Pamatuješ, jak jsme ti v Praze nevěřili, že uvidíme 9. prosince Gvinejský záliv? Měl si pravdu, přiznává moje žena. Neměl. Ztratili jsme mnoho času, mohli jsme tam být dřív. Jak můžeš odhadnout čas na takovou vzdálenost? Co jsme už všechno prožili cestou sem? To jsou jen zkušenosti, nic víc. Je to asi tak, jako když od odhaduje Amu Filali na poušti směr, Pamatujete se, jak říkal, já to vím, vy ne? Pamatuješ si ještě na horečky pod Reganem? Už ne, ale někdy to se mnou trochu zatřese, ale asi to patří k věci. Já myslím, že máme slabou zimnici všichni. Tady je taky jeden jediný prostředek, jak se člověk trochu ohnací. Ochladí, připomíná popravě René a ujímá se řízení. Tropickou nocí. Opravdu jsme unaveni. Třeba, je to únava, po které jsme tolik toužili. Svaly bolí, jako by jimi teklo horké železo. Bolí pravá noha, která tiskne plyn a někdy rychle brzdy. Na nich stvrdly mozoly, pálí chodidla a paty. Kde je kus volné kůže, všude naskočila malá červená razítka. Mouchy, komáři a mravenci nám potvrzují, že jsme skutečně blízko rovníku. Světlovlasá Anči a René jsou obaleni puchýři. Do drobných ran vniká prach a pot. Co bychom dali za koupel a za čisté prádlo? Prádlo čeká na severu v Niaméji. A lidé tam asi uzavírají sásky, že se pro ně už nikdy nevrátíme. Z houštince táhne k pistě dým. Ženy ve vesnicích mísí v dížích maniok, opékají ryby v blízkosti řek a říček dospělejší mládež jim pomáhá. Je tady dobrý kraj, ale někdy přijdou doby neúrody a špatného lovu. Pak se jí všechno. smažení mravenci, lemíždi a dokonce i červy. Lovci marně stopují zvěř, kance, antilopy a slony. Jediný slon by nadlouho zachránil vesničany. Však to jsou někdy tři i čtyři tuny masa, a sní se všechno, kromě kostí, klů, střev a obrovských uší. Ty odříznou lovci ostrými noži a bude z nich kůže na bubny. Chobot dostane muž, který dal poslední rán. Není daleko k hranicím Nigérie. Mezi Kilibem a Savé pojedeme těsně kolem pohraniční řeky Okpary. Bubny. Zvukový doprovod afrických nocí. Zní z východních lesů, kdykoliv zastavíme motor. Někdy se ozve z dálky jasný klapot lokalí rovníkového telegrafu. Bubeníci, cvičení z mládí v tomto spravodajském umění, hlásí zprávy z vesnice do vesnice, nad houštěnami a pralesem, tak jako, jako, kdysi v dávných dobách, kdy varovali obyvatele vnitrozemí, že se blíží z moře bílí lovci lí. Kolik? zeptal se řidič. Blížíme se k osadě Berubaj a po malé chvíli jsme v Bembereké. Je 20 hodin 15. Nevím, jak to Lendu napadlo, ale najednou se mě zeptal, uměl bys rozdělat oheň jako divoši? Je to snadnější, než si myslíš, ale zapalovat je pohodnější. Tato u nám dneska večer, jak se rozdělává oheňčení, dřív, dřív jak nadřívko. Máme na to čas? Ať máme dojem, že jsme skutečně v Africe, prosí s chápeckou zvědavostí. Dobře, ukážu, končím hovor, protože se objevily první plantáže, zahrady a políčka, pak malý domeček vlevo u pisty, poštovní úřad. Jsme tam. Dům pod palmami a tajemný oheň. Dobrý večer, buďte vítáni, zdraví nás černý zprávce tábořiště. Vede cizince do nízké jídelny. Všude čisto prostřední stůl, na terase jsou maličké ložnice se železnými lůžky a bílými závěsy. V rohu jídelny je filtr, čistič pitné vody. U dveří vyplněných jemnou dvojitou vložkou z měděného pletiva vysí na zdi pravidla podepsaná guvernérem. Smíme se tu vyspat. Je nutno, abychom pečlivě zavírali okna i dveře a spali pod sítěmi. Je to kraj tropických nemocí. Musíme zapsat do knihy, co tu sníme a vypijeme a co jsme za to zaplatili. Cení týdel, nápojů a noclehu vysí v druhém rámečku. Výběr je skromný. Chléb, drůbež, vejce, černá káva, minerální voda, červené víno a železná postel. Je to zároveň kniha stížností a přání. Mladý zprávce mluví francouzsky. Řekl, abychom dobře zavřeli dveře do ložnice, než půjdeme spát. Někdy se vniknou v noci z východních džunglí leopardi. Zprávcová manželka uvařící kuřata a má čerstvě upečený chléb. Jen jedno je nepochopitelné. Jsme několik stupňů před rovníkem v zemi leopardů, slonů a černých kouzelníků. V pravidlech na zdi je přitom poznámka, že musíme zaznamenat do knihy spotřebu chleba. Dnes, dva roky po válce, je i tady na Prahu rovníkové Afriky takový nedostatek mouky, že ji tu mají na příděl. Jdeme se projít. Proti tábořiště je zemědělská škola s pokusnou stanicí a spořádané farmy jsou vzpomínkou na doby, kdy byla Dahomej zemí stát, oleje, tropického ovoce a spokojeného života. Našel jsem kousek prkénka, Řežu do něho malé misky a do nich hluboké záře. Ještě krátký kulatý kolík, dole zaoblený do tvaru misky a nahoře zúžený do tupé špičky. Potom prut, dlouhý asi půl metru, kulatý řemínek nebo silnou šňůru a maličký dřevěný hranolek na podepření špičky kolíku. Do prutu se provrtají dírky, do nich se navlékne řemínek zakončený uzlíkem a vznikne smyčec. Tak se podívej. Tak rozdělávají oheň lidé v pralesích. Kolik se navlékne do žemínku, nasadí kulatým koncem do misky a obses ze zhora hranolkem, ve kterém je mělké lůžko. Dej mi sem trochu tu suché trávy. Kradu prkenko na zem, krkám si k němu, držím je špičkou levé nohy, nasadím řetno a pohybuji velmi rychle prutem. Za chvilku se z misky zakouřilo. Žhavá dřevěná deť padá do výřezu nabral se mi na špičku nože a vložil rychle do chomáče suché trávy. Ohnivé hnízdo se roztočí ve vzduchu, aby se vznělo. V ruce mi zahořel oheň, vyrobený třením dřev. Zkusil to René a černý zpráv se se nám směje. Večeře je připravená, nechte toho, pojďte do jídelny, povídá vesele. Lije se z nás pod i teď, na kraji noci. Leopard, potom noc bez spánku. Moji společníci odešli do ložnice, tak je konečně čas, abych napsal reportáže o příhodách předešlých dnů. Minula půlnoc. Už mi dohořela druhá svíčka. Svíčky změkly, hned se roztekou a tak jdu do vozu pro třetí. Na terase před mě zadržel výkřik zvířete nedaleko ve tmě. Dvůr je na kraji hustých křovin, Nějaká šelma tam asi skolila kořist. Ze ziku sahám na pravou zadní kapsu. Mám tam pistoli už celou cestu z doso. Zizata v ohradě se plaší. Zaštěkal pes. Potom je klid. Jen psací stroj ještě klepal vedle svíčky až do prvního svítání. Lesy a houštiny vystupují z volna zraní mahy. V osadě je klid. Ani ve vesnicích u pisty bys teď nespatřil člověka. První úsvit, to je nejhorší doba, kdy zlí duchové hledají poslední oběti. Plíží se okolo sídel a to černoši raději nevycházejí ze svých chýší. Budí mandulu, rendu a správce. Pojedeme. Do paraků. Ujíždíme nízkými lesy. René se vyspal, řídí a mně se houpe unavená hlava sem tam. Je mi dobře. Zbavil jsem se noční prací novinářských povinností, a za endalí si sedám k volantu. Je příliš krásný den, únava rychle mizí a vyspat se pořádně můžeme až doma v Praze. Pozor, teď by byl málem vletěl minor do divoké krávy. Vyběhla z brusu, jen zaskřípaly brzdy. Krávo dahomejská, zlobí se René. Souštiny vyšly dva černí lovci. Nesou hrozně dlouhou pušku, starodávnou hákovnici, která se ještě nabíjí předu. Usmívají se, zdraví, hákomnice asi trefila a ve vsi bude dost masa. Plašíme opice. Divoc letí kolem cesty, pak se chytnou nízké větve a prchnou z dosahu letícího vozu. Někde jde před námi, hlásí Andulka za chvilku. To už není daleko do paraků. Tady je to událost, kdy se potkají na dvě vozidla. Dojíždíme k mračnu prachu za rozkymácenou pětitunu. Ten na to šlape, povídám s obdivem, jede jako čert. Černoši jsou báječní řidiči, mají na to svaly, připouje se Renda. Troubím a hledá místo, kde bych předjel. Řidič asi neslyší, nebo ho ani nenapadne, že by jel někdo za ním. Konečně prorážím do přívalu prachu. Vysoká kola kamionu se stočila do křovin. Ohlížíme se. Nákladní automobil zastavil. Pojďte, půjdeme na toho chlapíka se podívat. Byl slušný, že nás pustil. Zastavujeme a jdeme k pěti, buně. pěti tuně. Kdo to tam sedí? Zarazila se Jančí. To není Černoch. Nebyl. Za volantem sebí je ptiška. Mladá žena, členka řádu afrických sester. Má bílý oděv a na hlavě tropickou přílmu Z pravého okna kamionu kouká hlaveň kulovnice. Asi jela v noci, to motor lépe chladí a v okolí pisty jsou šelmy. Díváme se, co veze jede na trh do paraků. Nakoupí tam zásoby pro vzdálenou zdravotní stanici, kde si v džůgů na řece Uemé. Chvilka na velkém trhu. V Paraku končí úzkokoliná železnice, která se u moře rozvětuje k východu, do hlavního města Dahomeje, Porto Novo a na západ do přístavu Lomé. Už proto je tu středisko obchodu. Všemi směry sem putují ebenověčení zemědělci, řemeslníci a obchodníci. Na hlavách nesou koše, hliněné nádoby, bedny, pytle a před městečkem jsme potkali Černého muže, kteří nesl na hlavě jízdní kolo. Asi se mu to špatně šlapalo v hlubokém prachu. Rozlehlé tržiště vloubí nízké podloubí z krámky a hromadami nejrůznějšího zboží. Můžete tu nakoupit vejce, kuřata, pomeranče, banány, kozu, krávu, ovci, zeleninu, melouny, kukuřici, rýži, olej, máslo, to máslo se jmenuje karité, pepř, hovězí a skupové kůže, ořechy, kola, drobnozrnou kávu, manioky, batáty, ale i rybářské sítě, kakaové boby, usené ryby, nakyslé mléko, špendlíky a jehly, břitvy na holení, cigarety, zápalky, řebíky, sandály, lovecké nože, hroty koštěpům a šípům, hliněné hrnce, košíky, plátno nebo z ciziny dovážené textilní výrobky, ale i staré pneumatiky, chinin, i zázračné léky a talismany domorodých lékařů, obnošené evropské klobouky, staré železo a nejrůznější předměty vhodné pro sběrné suroviny, ale někdy vidíte i živou opici nebo vzácného ptáka v kleci. Zavítá sem černý pohlavár z pralesných končin, prodá tu levně leopardní kožešiny, kůže antilop nebo sloní kly. na, hromadě veteše předměty mu neznámé. Starý budík, promaštěný černý kabát, evropské boty, brýle nebo rozbité hodinky s řetískem. Chce se vrátit domů jako člověk, který poznal svět. A tak se oblékne do promaštěného kabátu, koupí si hodinky s řetískem, na dá brýle a tak se vrací ke svému kmeni. Tak bude teď přijímat slavnostní návštěvy a rozsuzovat spory, až zasedne před svou chatou ve vesnici. My tu zase nakupujeme předměty neznámé v Evropě. Dýky zasunuté v poudře z krokodilího ocasu, krásně řezané ebenové bůžky, polštáře vykládané barevnou kůží, tepané síbené náramky, prstinky ze sloního chlupu, košíčky z barevných trav a vkusně zdobené kabelky. Dáme si je na zeď nebo do skleněné skříně, až se vrátíme do Prahy. René neví, kam by dřív obrátil objektiv v kamery. Teď se zastavil u skupinky dobytka a nesmírně se chechtá. Tati, pocem, honem! Takové kozy si ještě neviděl. To je křížinec gazely s jezevčíkem, volá na mne, až se kde kdo obrací. Kozí hlava, rohy, dlouhé chlupy, ale křivé nohy divže že necourají vemena po zemi. To má na svědomí romník. Všechno rychle bují a roste, ale pak se to křiví, kroutí a vysiluje. Už bloudíme tržiště asi hodinu. Pozorujeme různé tváře lidí. Dahomejci z jižních oblastí, kdy byla kdysi černá stará království, to jsou urostlí jako eben černí muži. Také ženy jsou stepilé, pokud jsou ještě mladší. Vyplnil se náš sen. Odjíždíme s nákladem žlutých banánů a jako máslo měkkých ananasů. René drží obrovský ananas. Slupku okraje nožem a ryže lahodnou dužinu. Sladká šťáva mu teče podle nich. Také Andula si To je báječné ovoce. Člověk se nají, napije a umije najednou spavá nemoc, malárie, malomocenství. Těsně vedle úzkých kolejí železnice jedu v dopoledním vedru na Čaurů, kde mi Anči hlásí podle mapy loviště slonu. I slon je asi příliš líný, aby v tom žáru někam putoval. Jenom my musíme vřet až do Savé, kde přenosujeme. Je to tam tak 100 kilometrů. Nechci být na pistě do noci, Máme dost času, je to teprve 8. prosince. U zelených křovin se objevila dřevěná tabulka s nápisem: Pozor, moucha cc, krajina spavé nemoci. Tu tabulku jste viděli, připomíná Ančí. Moucha C.C. žije v okolí určitého druhu keřů. Když jde takovými místy cesta, vařují úřady řidiče vozů, aby tu nezastavovali. Přijídíme k zevěnému mostu, strženému nedávnou povodní. Pracuje tu několik dělníků. René použil chvilku klidu a chce přebít kameru. Přišel k němu mladý Černoch, svanatý chlapec s kouskem házíku kolem pasu. Mluví velmi špatně francouzsky. Vzal je za ruku a odvedl do stínu. To nebýt dobré, povídá. Velké slunce a silné, to škodí filmy, víš? Černoch vyždí dahomeji, tedy ví, že prudké slunce může poškodit fotografický materiál. Ví toho víc, než se nám někdy zdá. Ale co budou všechno znát tito lidé, až se otevře Africe přístup ke všeobecnému vzdělání, až se osvobodí z koloniální poroby. Domorodí dělníci nám radí, abychom projeli kořitem říčky. Minor sjíždí po pahnitém břehu, projíždí kamením a vodou a pak zase vyplaval, aby škrábal se na pist. Kraj už zase změnil svou tvář všude kole se hlásí rovníková příroda. V zapařených údolích začíná pobřežní prales. Korony stromů se spojují souvislou klenbu. Mezi kameny se plazí závěsy lián. Jen kolem vesnic vzali lidé do zprávy kus divoké půdy. Vykáceli stromy, vypálili houštiny a založili zahrady a plantáže. Blížíme se k další křižovatce železnice s pistou koleje protinají bujnou džungli a na křivých sloupech je doprovází telegrafní drát. Podle mapy je tu rozsáhlé loviště od východních břehů řeky Uemé až k pohraničnímu toku Okpary. Mohli bychom se tam vypravit s kůlovnicí. Snad bychom si přinesli nějakou žíhanou šelmu. Oč by to bylo snadnější než práce, kterou tady mají lékaři, lovci mikrobů. Malárie, spavá nemoc, žlutá zimnice, malomocenství. 20 hodin klidu. Silnice končí v úpravné osadě a stromoředí nás vede k tábořišti. Nad plechovou střechou se chvíje vzduch, je právě poledne. Za tři dny v poledne máme vyrazit na cestu zpátky k pokusu o dálkovou rekordní jízdu do Prahy. Na dojezd k moři, na přípravu vozu, a na odpočinek zbývají tedy tři dny. Rychlá cesta ze severu k jihu útočí na zdraví. Máme slabou horečku a za tři dny se musíme schopit k nejvyššímu náporu všech sil. Jak to provést, aby nám dole u moře nevypověděli nervy? Je na to jediný lék. Koupel, dobré jídlo a spánek. To všechno se nám nabízí právě tady. Při zemním domku s rozpálenou střechou. Pojedeme dál, ptá se syn. Zůstaneme tady do rána. Odpočineme si. Do kotonu je asi 300 kilometrů a ty projedeme zítra docela zvolná, abychom se uklidnili. Budeme si třeba myslit, že jedeme z Prahy na výlet někam do příjemné krajiny v Českém ráji. Moji milí si zhluboka oddech. K otevřeným dveřím vozů přichází úsměvý černý muž a podává mi ruku. Vítám vás, Savé. Víme, že přijedete. Hlásil mi to zdejší velitel. Přijde vás navštívit a moje žena vám ukáže, jak umí vařit. Pojďte, zavedu vás do koupelny. Z kuchyně kryté rákosem vyšla mladá žema se dvěma kudenatými černouši. Přišel velitel policie. Nabízí nám jakoukoliv pomoc. Ještě nikdy jsem nedojel malý osobní automobil po souši až, alž, až z Alžíru. Zdejší úřady prý vyplní každé naše přání. Máme z vás nesmírnou radost, říká zdvořilý francouz ale vidím vám na očích, jak jste unaveni. Potřebujete klid, nepřeceňujte svoje síly. Přijdu se s vámi rozloučit, teď si odpočíte. Správce přinese polévku, potom propečenou hovězí pečení, rýži a salát. Pak jsme spali nepřetržitě až do příštího jitra. Automobil a pralesy. Připravujeme odjezd a správce tábořiště si prohlíží vůz. Je nahý, jen kolem boku má hrubou sukni, stejně tak jako jeho manželka. Líbí se ti? Zeptal se Renda. Ano, ale rád bych se podíval na motor, odpověděl. On tomu stejně nerozumí, ale ať má radost, prohodil rené česky. Otevřel kapotu a vysvětluje mu jako malému dítěti, že to má dva válce, dvě svíčky. Vidíš, dvě? Ebenově černý člověk se zamyslil a potom řekl rozvášně. Ten motor je jako u německého automobilu DKV, ale jinak leží. Jaká je to konstrukce? Poslejš, povídám oprteně. Ty víš, co je to německý vůz DKV? Ty znáš automobily? Osmál se. Víš, pane, znám, odpověděl skromně. Já jsem byl totiž francouzským vojákem v té minulé válce a po zhroucení Francie jsem se dostal do německého zajetí. Pracoval jsem dva roky u Frankfurtu v automobilové dílně. Naučil jsem se tam novému řemeslu, ale tady u nás, v Savé, mi to není nic platné, dodal smutně. Jeho mladá žena mísí v dřevěné tíži těsto, kudnaté děti tahají za sukni a druhá dívka roztápí oheň v liněné peci. Polnahý člověk, který bojoval ve Francii, Pozoroval potom ještě chvíli malý automobil, odjíždějící z volna na Dasa Zumé. Pozvání do Lama Kara. Teď jsme kdesi na rozsestí do Savalů. Kroužeme vyjetými kolejemi nad tramnatým prostředkem. V slunci zasvítil proti nám chladič kamionu a řidič dává rukou znamení, že nám uvolní cestu. Zajel do vysoké trávy. Zastavujeme. Tady vždycky zastavíte, když potkáte občas jiný vůd. Černoch a vedle něho sedí vousatý otec, misionář. Říkají, že jedou do Lama Vezou pytle, sudy a bedny pro odlehlou stanici u peřejí řeky Tary. Pojďte s námi, zve nás slušně bílý muž Brýlí. Do severního Toga. Tam je ještě pravý kus Afriky hoši. Jsou tam lvy, roši, opice, Dole u moře už není žádný život pro pořádného zálesáka. Do Kari nepojedeme. Snad až někdy, až se nám podaří nová výprava do Afriky se spolehlivou kamerou, s dostatkem peněz i času. Rozjíždíme se. Kamion do pralesů, my ke Gvinejskému zálivu. Je to škoda, že tady nemůžeme nějaký čas zůstat. Kdo si to vůbec vzpomněl, ten bláznivý nápad s dálkovým rekordem, vzdychl jsem si. No přece ty, řekli oba současně, mají pravdu. Chcete tady se zůstat, tam se? Usadíme se v černoské vesnici. Anči bude učit děti číst a psát. Já bych lovil zvěř. A René by tam určitě zařídil elektrárnu, garáže a počase filmové ateliéry. Jen je dál. Za 22 dní budeme brzdit na plzeňské silnici před Prahou. Přijdou k nám lidé, budou mluvit česky. Budou to kamarádi. A my pojedeme domů. V prostředním pokoji si postavíme stromeček a budeme vzpomínat na Savé, na Paraku, na Gao. Zabloudila Ančí myšlenkami do Prahy. Také René je na chvíli na severu. Tati, to musíme minora továrně vrátit, až přijedeme do Prahy, zeptal se. Ano, není náš, ale snad dostaneme nákupní povolení a vyděláme peníze. Budu přednášet a napíšu knížky. Teď jej dál a dávej pozor na cestu. Jsme kdesi za řeky Zou, nedaleko Abomeje. V půlnoci zabrzdíme na pobřeží otroku.